Co to děláš, Kevinku? Cvičím, táto. Cvičím, ty hovňous jeden. To my jsme taky, vole, to cvičili na vojně, víš co? Jo, tak mi to ukáže. Čumáru, asi taky MMA, vole. Jo. Ty píčo. Už jsem tak malý, víš co, ty čuráku jeden. No to víš, táto. Ty máš břicho jako oříšek. No co, dostáš pěstil nos. Au. Ty debile. Ložiškovský. Tati, kašli na to. Běž se radši najíst. No tak jo. Ale já nechci, já držím dietu, píčo. No tak dobře, já jdu do pokoje. Jo, tak. Čau. Je to muzerant. Co děláš, táto? Jo. Co děláš, oříšku? Ty. Mrkev píčo, nevidíš? Jo, a kde máš tu mrkev? Tady. Ale tatínku, přestaň ty oříšku, co to koukáš? Co řekl, vole? Že jsi oříšek. Ty píčo, dostaneš kopačku na nos. A to ozole. No, nemocním, prosím. No to.